Na letišti v Hradci Králové proběhlo prověření komplexní připravenosti jednotky sboru dobrovolných hasičů společnosti letecké služby Hradec Králové. V rámci cvičení byla simulována mimořádná událost na letišti, nehoda pojíždějícího letadla a vozidla. Ověřovaly se zásahové časy jednotky, taktická, fyzická a zdravotní připravenost členů jednotky a dále komunikace s krajským operačním střediskem. Cvičení tohoto rozsahu probíhají na letišti Hradec Králové každé 3 měsíce a poznatky z průběhu cvičení jsou přinášeny do odborné přípravy členů jednotky.